Sestry a bratři, na počátku bych chtěl nejdřív poděkovat. Poděkovat velmi vám, vašim kolegům, za vaši práci, za vaše významné svědectví. A chtěl bych poděkovat také vám, kteří jste přišli sem, a vám, kteří jste se až dosud podělili o ty vaše zkušenosti. Mě tady hrozně dobře, já jsem se trošku bál, protože na mnoha církevních shromážděních slyším buď takové nic neříkající zbožné fráze, anebo zase takový pragmatický výčet věcí. A tady všechny ty příspěvky byly ze života, ze zkušenosti, měly v sobě humor, a měli v sobě věcnost a měli v sobě duchovní prvek. To byla svědectví. A pro mě je tahle konference takovými malými exerciciemi, protože přiznám se, prožívám tváří tvář některým věcem, které se v církvi dějí. Mám na mysli především ty věci zneužívání. Nikdy jsem si nemyslel, že nějakým způsobem se tím budu muset zabývat, ale stalo se, že mnozí z těch, kteří nenašli otevřené dveře tam, kde mysleli, že budou, tak teďka přicházejí ke mně. Dneska večer zase, jako každý čtvrtek, budu hodiny zpovídat a zase jsou tam objednáni někteří lidé s touhletou zkušeností. Já jim prostě hodiny naslouchám. A to určitým způsobem má vliv na moji spiritualitu, na moji teologii, ale zároveň je to taky bolest, kterou citelně prožívám. Je to něco, co se samozřejmě taky nějakým způsobem dotýká mé víry a mé důvěry v církev. A kladu si otázku, tak opravdu jsme tou ještě věrohodnou institucí, která vůbec může se hlásit ke Kristu. A já vám děkuji, že mi vracíte tuto důvěru, že to, co jsem tady slyšel, tak to je ta jiná tvář církve, než je prostě to pokrytectví a to všechno, co nás teďka právem bolestně zasahuje. Moc vám za to děkuji. Ta kaplanská služba je něco, Pavel se dotkl toho, že jsem také působím v téhleté službě, kategoriální pastorace už přes 3 desetiletí. A možná, že se k tomu vrátíme, proč tenhle ten druh té kaplanské služby, kategoriální pastorace v oblasti akademické a studentské, ještě není integrován mezi námi, měl by být samozřejmě, protože tam jsou jasné společné body. Ale a vlastně jsem léta farářem akademické farnosti, která byla první personální farností naší zemi. A v posledních letech se s tím velmi intenzivně teologicky zabývám v souvislosti s mým hlavním tématem, totiž proměnou náboženství a zejména křesťanství v dnešní postmoderní společnosti. Jsem přesvědčen, a řekl jsem to už na počátku, že studovat tuto proměnu a předložit vizi budoucího působení církve, dotvářet tuto vizi ve společném dialogu, jedním z klíčových úkolů reformy, která je cílem a smyslem toho synodálního procesu, který byl již několikrát zde právě zmíněn. Ano, jsem přesvědčen, že ta kategoriální pastorace není jenom jednou z oblastí, ale že zde se hraje klíčovou úlohu, protože je avantgardou budoucí služby církve. Je modelem, k němuž se postupně přiblíží a do níž se do jisté míry budou transformovat i ty ostatní formy pastorace, včetně zvěstování, misie a diakonie. V současné době jsou služebníci církve připravováni seminářích, především na pastorační službu v klasických farnostech, kázání, svátostní servis ve farnostech. Někteří snad na klasickou misii, získávání nových členů církve v její stávající podobě. Ale je to třetí druh služby a to je ta kategoriální pastorace. A tento třetí druh a jeho specifika odlišuje se zásadně od té farní pastorace i od klasické misie. Myslím si, že není dostatečně teologicky promyšlen a není dost doceněn a pochopen.
jeho identita mnohdy není jasná těm představitelům těch sekulárních institucí, v níž kaplany působí, v nemocnicích, v armádě, vězeňství, školství. Také je tam stále ještě určitý počet lidí, kteří by rádi toho kaplana prostě zařadili někam mezi ty ostatní sociální služby. Trošku si to pletnu, neví vlastně, jaký je ten rozdíl od psychologů a tak dále. Naštěstí je tady určitý pohyb. Když nyní mluvím třeba s lékaři, tak většina z nich velmi oceňuje tu specifickou roli kaplanů, byť jsou tam sociální pracovníci, psychologové a tak dále. Ale myslím si, že to mnohdy není jasná, ta identita, ani mnohým církevním představitelům. To rozlišení od té kategoriální pastorace těch kaplanů, od prostě účasti a služby běžných kněží, kteří přicházejí za svými farníky do nemocnic a do těchto prostředí. Tahle ta služba je prostě jiná. A myslím si ale, že mnohdy jsou tady otazníky také u nositelů té služby samotné, v čem spočívá ta identita. A tomu je třeba se opravdu důkladně věnovat. Tahle ta služba je odlišná jak od role farářů, kteří chodí do těchto zařízení sloužit věřícím, tak od té role těch sociálních pracovníků, psychologů a podobně. Je to třetí cesta, která může mít jistě určité podobnosti a určitý překryv s těmi ostatními službami. Já myslím, že tady jistou výhodu máme my kněží, kteří jsme léta pracovali v civilních povoláních a v civilním sekulárním prostředí. Takže nám je tohleto se pohybovat vlastně na tom rozhraní toho náboženského a sekulárního světa, náboženského a sekulárního jazyka. Je něco, co je nám hluboce vlastní, především těm, kteří přijali tu službu v tom podzemí a v těch civilních zaměstnáních, ne jenom jako nějaký notfall, jenom jako nějakou vnucenou nutnost, ale jako povolání. Já jsem to pochopil jako povolání, prostě spojovat tu kněžskou službu s tou civilní profesí a svým způsobem, s tím svým povoláním na sekulární filozofické fakultě, tomu stále zůstávám věren. A myslím si, že do budoucnosti to bude velmi časté, to spojení. Kvalifikace k téhleté službě předpokládá speciální průpravu. Tady asi nejde jenom říct, že z těch lidí, kteří prošli tedy běžným seminářem, potom byli někde ve farnosti, tak z nějakého důvodu teda teďka se tam vyčlení několik lidí, kteří budou dělat tuhletu službu. Já myslím, že to vyžaduje speciální průpravu jak odbornou v teologii a společenských vědách, pro mnohé ty profese je velice důležitý psychoterapeutický výcvik a výcvik sebepoznání, tak ale zejména speciální spirituální průprava. Tato služba předpokládá určitý nový typ teologie a spirituality. A je to ale teologie a spiritualita, která bude v budoucnosti potřebná nejenom pro tyto služby, ale pro celou církev, protože její působení budoucnosti bude o hodně jiné, než je dnes. A bude blízké tomu, co je kategoriální pastorace a duchovní doprovázení lidí, kteří nespadají do kategorie věřících v dnešním obvyklém slova smyslu. O tom, co je duchovní a co je doprovázení, si řekneme. Nejdříve spíš k tomu doprovázení. Tak jde o doprovázení, nikoli v vedení ve smyslu řízení, manipulace, protože mnohdy právě to chápání vedení bylo hodně spojeno s manipulací. Vždyť, když dneska mluvíme o tom sexuálním zneužívání, tak je třeba vidět také to zneužívání psychologické a spirituální. Byla vynikající přednáška kardinála Šemborna, který ukázal na to, že zejména v těch nových církevních hnutích často byla taková adorace guru, jako zakladatele nebo těch výrazných osobností, no a to někdy vedlo k manipulaci a někdy to přerostlo až v ty sexuální delikty. Takže pozor na tohleto. To doprovázení znamená, že nepřicházíme jenom učit,
ale také učit se. To doprovázení vyžaduje respekt k jinakosti a svobodě druhého. A upřímně partnerský a dialogický vztah. To je něco, čemu se opravdu musíme učit od toho patriarchálního a jaksi úzce hierarchického chápání. A to je něco, co je prostě tím podtónem toho volání po synodálním procesu, a synodální proměně církve. Já se domnívám, teďka půjdu do té obecnější roviny, pak se vrátím konkrétně k tomu, k té kategoriální pastoraci, že můžeme očekávat vývoj, v kterém se už dnes rýsují tři výrazná znamení doby. Jednak, biskupové nám odcházejí, vrátí se. Zrovna teď. No. Já mám takový pocit, že se pomalinku rozpadává ten dosavadní typ farní správy a že je to nezadržitelný proces, že představa, že prostě budeme stále těm kněžím nadávat ještě další farnosti a tak dále, to je přesouvání lůžek na Titaniku. Prostě bude stále víc ubývat zájemců o tuto službu, a to jak kněží, tak i farníků. Bude slábnout jak nabídka, tak poptávka. Tyhle ty věci jsou dlouhodobě studovány a jsou tam nějaké zřetelné trendy. Ještě více rozvolní hranice mezi věřícími a nevěřícími. Blíže vysvětlím. A bude narůstat počet lidí, s nimiž se dneska setkáváme v té kaplanské službě, totiž lidí, kteří jsou málo oslovitelní tím, co jim církev dnes běžně poskytuje, nicméně mají určitý duchovní rozměr života a mají potřebu, oceňují to duchovní doprovázení. Jsem přesvědčen, že budoucnost církve závisí především na tom, zda bude schopna novým způsobem sloužit především tomuto narůstajícímu segmentu společnosti. A to předpokládá hlubokou reformu pastorační praxe, ale ta zase předpokládá spirituální prohloubení a reformu teologie, zejména v oblasti ekleziologie, chápání církve, a teologické antropologie, chápání prostě lidské osobnosti, lidského života, a kristologie, abychom si uvědomili, co je tou křesťanskou identitou této služby. K tomu rozpadu farní správy. Já jsem přesvědčen, že se udrží ty farnosti a sbory, které se stanou integrální součástí občanské společnosti, aniž by se v ní rozpustili a ztratili svou identitu. Udrží se ta křesťanská společenství, farnosti a sbory, které budou centry duchovního života a sdílení zkušeností víry a kultury slavení, nebo které budou napojeny na taková centra. Já mám zkušenost z naší pastorace, u Salvátora připravili jsme dlouhodobě na křest biřmování spoustu lidí, ale samozřejmě mnozí z nich, kteří potom odcházejí z toho živého prostředí, té akademické farnosti a z prostředí Prahy a jsou někde na malém městě, kde ta duchovní správa, kázání a tak dále, liturgie vypadá všelijak, tak mnohdy nejsou schopni v tomhletom si udržet svůj vztah církvi. Ale od jisté doby jsme učinili součástí naší pastorace takové centrum, které je v Kolíně u Prahy, z meditace, z různých druhů exercicí, duchovních cvičení, kurzů kontemplace, rozjímavé modlitby. A je tam ohromný zájem lidí a ti, kteří tímhletím projdou, ti vydrží. Ti vydrží lecos v církvi. A protože ta jejich identita je zakotvena hlouběji. A
Takže já se domnívám, že do budoucnosti budou strašně důležitá takováhle centra, jedna, kde se lidi můžou společně modlit, kontemplovat a opravdu se naučit tomu kontemplativnímu přístupu k vlastnímu životu a ke skutečnosti okolo nás, kde budou v tomto duchu také rozeznávat znamení času a prožijí tam skutečně tu kulturu slavení a zároveň tu otevřenou možnost o těch věcech hovořit. Teďka mám za sebou právě takový víkend s těmi, které jsme pokřtili v minulých letech a prostě od rána do večera jsme s nima hovořit o spoustu problémech a je strašně vděční, že mohou o tom vzájemně také hovořit a vyměnit si zkušenosti. Čili tahle ta místa toho vzájemného dialogu, výměny zkušeností, ta jsou strašně důležitá. Samozřejmě zároveň bude také poptávka po tom opačném typu, po těch uzavřených getech, po těch fundamentalistických duchovních, nebo takovém pietismu určitých hnutí, po té paralelní společnosti sektářského typu. Určitý typ lidí bude vyhledávat toto, že mezi těmito dvěma typy církve se bohužel asi budou stále více rozevírat nůžky a já trochu začínám pochybovat, jestli se můžeme obejít bez nějakého typu jakéhosi schizmatu. Dlouho jsem věřil, že je možné budovat ty mosty. Teďka mám dost tragické zkušenosti. Hodně samozřejmě záleží na celocírkevním vývoji a konkrétně i následnicí papeže Františka, jestli tito lidé, kteří usilují o ten obrat k evangelijnímu duchu, jestli budou cítit, že mají prostě v centru katolické církve někoho, kdo tohle to plně sdílí a podporuje, anebo ne. Jo, ty řídnoucí řady kněží dneska asi nezachrání, jak ti tradicionalisté v seminářích, ale já si myslím, že k nějakému to, co je dneska, že ty záležitosti těch, toho zneužívání, to, tím se projevilo něco daleko hlubšího. Prostě krize kléru jako stavu. A tady bude třeba jaksi velmi zásadní reformy chápání téhleté služby. Já jsem ve velmi živém kontaktu s německou biskupskou konferencí, s tou německou synodální cestou. Teďka ty věci jsou ve vzduchu, že každý den dostávám několik pozvání mluvit o synodalitě, tu v Rakousku, tu v Německu, tu v Belgii, tu v Holandsku, tu ve Vancouveru a tak dále. Jsem strašně rád, že mám dost volného času, protože z Čech žádné takové pozvání nepřišlo, asi nepřijde. Ale tam se účastním tohle živého rozhovoru a hodně s biskupy anebo s rektory seminářů a samozřejmě se tam diskutuje velmi otevřeně o těchto věcech. Ta německá synodální cesta se hodně zaměřila na tyhle ty horké brambory, že jo, který se třeba strašně bála se jenom dotknout ta naše synoda před několika lety. Ale já si myslím, že tady k nějakým změnám dojde, že jaksi ten závazek celibátu pravděpodobně dřív nebo později se vrátí tam, odkud vzešel, to znamená do těch řeholních komunit, které pro tento typ života poskytují přece jenom hlubší duchovní přípravu a spirituální přípravu než ty běžné semináře a především těm lidem bez rodiny nabízejí tu řeholní rodinu, tu komunitu, protože ta tíha toho celibátu není jenom v té sexuální abstinenci, ale hodně právě v té osamělosti. Takže tady si myslím, že dojde k těm bíry probátí a že dojde k nějakému většímu prostoru pro ženy, ale nemyslím si, že tohle to vyřeší ten problém nedostatku kléru. Že tady je daleko hlubší problém ztráty identity, pochopení toho, v čem vlastně spočívá ta základní role kněze v téhleté společnosti. A samozřejmě na to nelze asi dát jednu jednoduchou odpověď, protože vždycky je to třeba hledat v tom kontextu té konkrétní služby a třeba ta kategoriální pastorace je právě ukázání toho kontextu, kde bude třeba speciální služby, speciální průpravy, speciální teologické reflexe. Domnívám se, že se ještě více rozvolní
hranice mezi věřícími a nevěřícími jak si říkám to v uvozovkách. My tady a s Pavlem Hoškem se na tom speciálně podílíme a s dalšími na Křesťanské akademii rozvíjíme už několik let velký mezinárodní výzkumný úkol podporovaný Templetonovou nadací o víra a přesvědčení v uvozovkách nevěřících. A ukazuje se, že ta kategorie věřící, nevěřící, že to jsou kategorie, které dneska už nevystihují vlastně tu realitu té duchovní scény. Že to není dialog mezi dvěma oddělenými skupinami, ale že stále více ten rozhovor víry a nevíry, pradůvěry a skepse se odehrává v myslích lidí, jednotlivých lidí, uvnitř lidí, ne mezi nimi. A že to, co vidíme dneska z řady těch významných výzkumů, je, že ubývá, a asi dále bude ubývat počet těch, kteří jsou plně identifikováni s církvemi, s jejich institucemi, praxí, učením v tom stavu, jaký je dnes, ale také ubývá počet těch přesvědčených ateistů. A to, co je mezi tím, v Čechách se to hloupě prostě vytváří, to jsou ateisté, nejsou. Tihleti americká a anglosaská sociologie jim říká nones, že ti, kteří odpovídají na otázku, jaká je vaše náboženská příslušnost, tak odpovídají žádná. Ale ukazuje se, že zatím je veliká škála apateistů, lidé, kteří nejsou vůbec nepřátelští vůči náboženství, apatiční, mají dojem, že to je něco, co se netýká jejich životu. Agnostiků, různých antiklerikální, že, kteří proti Pánu Bohu nic nemají, ale proti tomu jeho pozemskému personálu, ano. Potom lidi, kteří se hlásí k různým alternativním spiritualitám a těch duchovních hledačů. A tohle je stále, dneska se ukazuje, že ti nones jsou celoplanetárně třetí největší skupinou po křesťanech a muslimech. A stále rostou. A teď pro nás je nejzajímavější ta skupina, kterou ta americká sociologie nazývá zkrátkou SBNR, Spiritual But Non-Religious, kteří říkají, my nejsme náboženští, v tom smyslu, že bychom se hlásili k nějaké církvi, ale jsme spirituální lidé, jsme duchovně orientovaní. No a to je ta otázka, co je ta spiritualita za hranicemi těch tradičních náboženství. Víte, dneska tou hlavní konkurencí církve není ateismus, to stále straší v hlavách lidí, naším hlavním konkurentem je ateismus, není. Hlavním konkurentem církve je dneska religiozita a spiritualita, která se osamostatnila od církví. Ta je dneska nejatraktivnější, daleko atraktivnější než ateismus nejrůznějšího typu. A jak je možné kultivovat tu spiritualitu a sloužit jí i prostředky a zkušenostmi, které vyplývají z naší víry a naší tradice, aniž bychom tím propadli pokušení prozelitismu, snažit se je prostě nacpat do těch existujících struktur, ať institucionálních, ať myšlenkových. To se nám prostě nepodaří. Tohle by bylo naivně arrogantní, ale to neznamená, že prostě pokud je nemůžeme získat do těch existujících struktur, tak nás nezajímají, tak jsou mimo. Ne. Tito lidé, prostě to je ta rozhodující část, to je ten rozhodující segment dnešní společnosti a příští bude ještě více a s ním můžeme nějakým způsobem komunikovat. A teďka a právě ta kategoriální pastorace je avantgardní, důležitou experimentální formou pro tohleto, co bude stát před celou církví v budoucnosti. A tohle je třeba si zcela jasně teologicky reflektovat. Ta zkušenost kategoriální pastorace je cená tím, že se pohybuje na rozhraní mezi náboženskou a sekulární dimenzí společnosti a lidských životů.
Na rozhraní mezi náboženskou a sekulární spiritualitou, existuje sekulární spiritualita, ukazuje, jak se tyto oblasti propojují a jak se mohou navzájem také obohacovat. Dneska už se pohybujeme v tom smíšeném duchovním klimatu a už dlouho v něm žijí církve, i když si to mnohdy neuvědomují, nebo to chápou jednostranně, pesimisticky, rozpadlo se to, jak to mě bylo a jak by to mělo být, anebo naivně, jako to je ta příležitost k té klasické misii. Ne, my ty lidi nemůžeme vecpat do těch našich struktur, a ty naše struktury musíme určitým způsobem otevřít. S tohletou intuicí už přišel papež Benedikt s tím nápadem toho nádvoří pro pohany. Já si myslím, že to byl velice zajímavý, dobrý krok, že církev se nemůže starat jenom o ty své, ale mít, jako to měl ten jeruzalémský chrám, taky ten prostor pro ty hledající, sympatizující, ty nemohou být jenom vně. Ale ta situace se rychle změnila, dneska to už nestačí. Dneska ta chrámová podoba církve je velmi pobořená. A dneska platí to, co řekl papež František, respektive kardinál Bergoglio, den před svým zvolením, tak říkal, ano, Kristus klepe na dveře, ale on dneska klepe zevnitř a chce jít ven. A my ho musíme následovat. On jde mimo tyhle ty naše struktury, jde k těm zraněným, jde k těm hledajícím a my jde k těm lidem na okraji a my musíme ho následovat. My tam musíme jít. Že? Ještě jeden hezký výrok papeže Františka říkal, tak vždycky se říkalo, že dobrý pastýř musí opustit těch 99 ovcí a jít za tou jednou ztracenou. A papež říká, no, ten dobrý pastýř je dneska v té situaci, že musí jít hledat těch 99 ztracených a nezůstávat jenom u té jediné, co zůstává. Takže to je opravdu obrat. A teďka, co ta kategoriální pastorace je? Je duchovní službou. Duchovní služba, jak už tady bylo řečeno, není obracení na naši víru, není to klasická misie. Co je duchovní? Duchovní je to, co se týká smyslu. Duchovní je to, co se týká smyslu. Duchovní služba pomáhá člověku hledat smysl jeho individuálního života, zejména smysl konkrétních životních situací. Ta vnímavost pro ty otázky smyslu je vždycky otevřená zejména v těch hraničních a krizových situacích. Tam je často otřeseno to dosavadní prožívání smyslu. Každý člověk má nějakou představu o smyslu, jak by to mělo vypadat, jak by svět měl vypadat, jak by měl vypadat jeho život. Taková ta často nereflektovaná představa smyslu leží pod tím vším, co děláme. Ale jsou chvíle, kdy je právě tahle ta představa narušena. Ať už ve chvíli, kdy nám umře někdo blízký, když se dozvíme, že máme nádor, když vypukne ekonomická krize, když vypukne koronavirus. Ale někdy, jak si i v těch chvílích těch pozitivních obratů, jo, najednou po roce 89 spadne jeden typ režimu a je třeba vstoupit do jiného. Takže při těchto těch změnách osobních i společenských dochází k tomu otřesu toho dosavadního konceptu smyslu a člověk hledá, tam potřebuje, aby někdo s ním o těchto věcech hovořil, naslouchal mu, pomáhal mu hledat, doprovázel. Ne, že přijde s tím, že on už to má hotové a tady mu to ze zhora nabízí, ale jde s ním. Takže a člověk těch, asi víte, co jsem dostal za dopis, že dneska svět je v té situaci, v těch mezních situacích. Takže v těch situacích nelze lidi nábožensky zneužívat. Jo? To je hrozné pokušení, o tom krásně mluví Bonhoeffer, že mnozí chápou tu pastoraci tak, že čekají na ty lidi v krizi, anebo tu krizi vyvolají, že dají mu nejdřív dvě rány na solár, si hříšní a umřeš, až ten člověk se třese, tak najednou vybalí ten svůj stánek s tím náboženským zbožím a potom jsme my tady a musíme říkat, nehledejme
vidíme jako voajeristicky ty lidi v těch jejich hříších a slabostech, jdeme k lidem v jejich radosti a v jejich síle, že nechceme je prostě přistihnout při tom, kdy jsou slabí a tam teprve můžeme. Jo? Čili v té kategoriální pastoraci se přesvědčíme, že ta naše tradiční výbava náboženské řeči, ale i rituál tak dále je mnohdy nesrozumitelná, tudíž nepoužitelná, někdy dokonce kontraproduktivní. To platí o projevech církve i jindy, ale zároveň objevujeme, že někdy ty náboženské elementy jsou překvapivě výmluvné a mají terapeutickou hodnotu. A to i u lidí nenáboženských. I sami si často v té konfrontaci s lidmi někdy nově pochopíme ty svoje vlastní obřady a tak dále. Čili zacházení s těmi náboženskými prvky v té duchovní službě je náročné umění, rozlišování a tvořivé interpretace. Nejde jenom o nějaký jednoduchý překlad do světského jazyka. Ten překlad nikdy není jednoduchý, vyžaduje znalosti teologie, současné kultury, zkušenost, vkus, určitý cit, proto není možné jenom tak lacině modernizovat. Kde je, teďka to se bylo nejdůležitější, ale to už teda jenom velice stručně, kde je ta křesťanská identita této služby? Není-li misí a výslovným hlásáním Krista? Tady je třeba radikálně prohloubit tu naši ekleziologii a naši christologii. Tady je třeba navázat na ty myšlenky anonymních křesťanů, případně tu boublíkovou teorii anonymních katechumenů. Velkou inspirací je ta Rohrova teologie univerzálního Krista, rozlišení mezi historickou osobností Ježíše Krista Nazareckého a tím kosmickým Kristem, který je v každém člověku, v každé kultuře, to má své biblické základy, ta semena logu a tak dále, v mystice, u Teára de Chardin a tak dále. Čili a to implicitní chápání víry, to jakubovské, víra je obsažena také v praxi člověka. Čili ano, jde o obrácení, ale obrácení ne ve smyslu změny náboženských názorů, ale té vnitřní proměny, metanoia, v tom existenciálním smyslu přenést to centrum našeho života od toho malého ego k tomu vnitřnímu já, k tomu nábožensky řečeno Kristu v nás. Ale je to možné o tom mluvit tím heideggerovským jazykem, obrat od toho neautentického života, konformního k tomu autentickému životu a tak dále. Tady jsou velké inspirace u Levinase, Bubera, Frankla a tak dále. Poslední tři věty. Čím by se tedy měly církve inspirovat v té zkušenosti kategoriální pastorace? Neměli by se snažit fixovat se jen na obsluhu těch plně identifikovaných a vidět v nich ten ideál. Ani by neměli si chápat jako prozelitismus. Měli by nabídnout širší, flexibilnější chápání církve, vyjít ven ze sebe. Je třeba se zbavit jakéhosi kolektivního narcismu církví a udělat jakousi sebetranscendenci křesťanství ve smyslu velmi radikálního ekumenismu. Respektovat pluralitu osobních přístupů k víře. Čím bude víra hlubší a osobnější, tím také bude přibývat více způsobů, jak být křesťanem. Místo konformity, uniformity je třeba usilovat o dialog a kompatibilitu. Měli by si církve uvědomit, že tím hlavně, to už jsem řekl, tím konkurentem církvi dneska není ateismus, nýbrž ta spiritualita a religiozita, která se emancipovala od církví. Církve ztratily monopol na náboženství. Dřív ten koncept náboženství svíral do sebe ty jednotlivé prvky, morálku, filozofii, rituál, spiritualitu. A tohleto se rozpadlo a tyhle ty prvky se emancipovaly, žijí svým vlastním životem a staly se takovým všeobecně dostupným zbožím, z kterého si lidé vybírají podle svého vkusu. Takže i ta spiritualita se do značné míry odpoutala od toho kontextu, což na jedné straně jsou tam určité perspektivy a možnosti, na druhé straně nebezpečí, že když se odrve třeba od toho etického, tak se s ní stane taková komerční spiritualita v podobě té ezoteriky a tak dále. Že je třeba ukázat tu mystiku všedního dne,
ten kontemplativní prvek života, smysl těch temných nocí a tak dále. Na tomhle tom, to, co teďka jenom tak jako střílím, tak na tom pracuju 6 let a konečně snad vyjde knížka teďka před Vánocema s názvem Odpoledne křesťanství, kde předkládám jakousi koncepci a vizi té proměny církve a těch budoucích úkolů. Takže to je něco, co se snažím tak trochu, anebo jsem především zván, abych to také trochu rozdával i za hranicemi naší země, tak doufám, že někdy nakonec si o tom popovídáme i doma. Takže jenom těch pár inspirací. Děkuji vám.